Ako sa vám tu zatiaľ páči, ako vnímate tú atmosféru? Pretože stretnúť tisícky svojich fanúšikov musí asi človeka nabiť pozitívnou energiou. No, ja som měla docela problém tým davem projet, protože vlastně to zázemí bylo přes lidi, takže přede mnou šla ochranka, já jsem projížděla svým vozem a bylo to náročný, ale viděla jsem jenom rozářený oči, zvlášť dětský. Takže myslím si, že kdyby jsem šla pěšky, že sem půjdu týden, ale mě to teda nevadí, naopak. Vy jste svou kariéru odštartovali prakticky ještě jako dítě, a to znamená, že takmer celý svůj život žijete pod drobnohľadom ľudí, svojich fanúšikov. Dokážu vás ešte po tých rokoch niečím prekvapiť? No, teď je taková docela hezká móda. Ja jezdím veľký turné s metalovou kapelou Arakain po festivalech a moji fanúškové sa rozhodli a hážou mi na jeviště prstinky. To vôbec neviem, proč už to nebolo dávno, protože to mě docela baví. Akorát vždycky nechávam odtáhnout praktika, aby jsem všechny prstinky našla, všechny jsem našla, aby jsem jako náhodou prostě tam nějaký nezapomněla, protože mě to dělá radost. Ale mně jako tak přijde všechno tak přirozený, že teda mě lidi zastavují na ulici a tak, že když se mě někdo zeptá, jestli mi to vadí, tak já vždycky řeknu, horší bude, až to nikdo nebude chtít. Já to tak, jako jsem na to tak zvykla, jak to mám celý život, že mám prostě pocit, i když zase tak velký rozdíl tam jako není. Já jsem úplně normální baba, která se bojí o svýho syna, chodí nakupovat a jediný rozdíl, že krom kreditní karty beru ještě podpis karty. Vnímáte ten rozdíl mezi českými a slovenskými fanoušky? Tak já tím, že tatínek je z Petržalky, tak já jsem půlka Češka, půlka Slovenka. Takže já jsem pořád říkám československá zpěvačka a jediný rozdíl, myslím si, že my jsme takový zemitější, ty Češi, to český publikum je takový jako jiný, trochu je takový jako vážnější. A líbí se mi na Slovensku právě ta světovost, kterou máte teda vy. Proto vlastně skoro 80% mýho týmu je Slováků, včetně teda stylistky a mojího návrháře. A teď vlastně tady dokonce i točím desku s producentem Maxu Šrámkem, což je taky Slováka. A já jsem ráda jezdím, ale vždycky to beru zpátky do Čech, protože jsem prostě i Češka. No tak já doufám, že teda se neuvidíme jenom takhle, protože já vás nevidím, vy mě, jo, a to je trošku nefér. Takže doufám, že za mnou přijdete na nějaký ten koncert vánoční anebo na jaře. Na ten, který bude propagovat moji novou desku, teda na to nový turné. A děkuju za pozvání.